No, tam vzpomínáte na těchto děti, no? Já říkám, nejdřív sex a potom děti. No a ukažte, kde máte dítě. Ej, vy, kde máte děti? To jsem se vás lek, pane. A když sex, tak štrstku. Pičoviny, vole, čudáčku, pojeba. Vem po silnici, to bude nejlepší, jak? Tady proští. Nikoho neděj frajera. To bylo dobrý tohle. Chystali se další. Šáhej mi na peněženku. Šáhni mi sem. Ale dáme ke svitálkovým. Nechuj tak dělbu, nechuj dělbu, neslyší. O. Muziku. Pojď si to dole. Tady, šel. Ty mi stáhneš gaště. Nejby, pojď, on tady celou dobu natáčí. Aha. Ukáž. Co? Julka, vyfoť. Vyfoť. Tady radio. Ukaž to, no. No? Co dělá? Tak kam se vydáme? Na sever. Pojď, já vám to Tady, pojď sem. To už tě nic. A kde to je? Tady Boleslav, tady Boleslav. Tady, koukej, tady, sem. Tak tam nech prst. No, vidím, no. Sem. Sem. A na Boleslav. Sem. Sem. Na píči. Ahoj.